poprosím ho, aby ho oficiálně předal loutkařům. A vzájemně jsme se tady popřáli, jak ta loutkárna letošní bude vypadat, jak by měla dopadnout. Takže prosím. Děkuju, máte štěstí, že jdu zrovna kole. Jinak byste tu chrudim asi neotevřeli. Nicméně, dobrý večer vám všem, kteří jste dneska přišli. Dovolte mi, abych jménem vedení města přivítal všechny loutkářské soubory, které tu jsou na 73. ročníku chrudimského festivalu loutkářů. Je před námi týden, kdy se budeme bavit s loutkama, kdy budeme obdivovat umění našich loutkařů, ať už od nás nebo ze Slovenska. A věřím, že si užijete veškerá představení, která pro vás připravili a která se odehrají na různých cenách ve městě. Volal mi Jiří Bartoška z Karlových Varů, že s tím něco bude muset udělat, protože dva unikátní festivaly v Čechách v jednom termínu je na nic. Tak jsem řekl, že si budou muset vybrat jiný termín, protože loutkářská chrudim má vždycky přednost. Já předám klíč od města na týden loutkařům a věřím, že ten klíč využijí k tomu, aby odemkli veškerá srdce loutkařů a veškerá srdce těch, kterým se loutky líbí. Rád jsem se chopil klíče, přátelé. Zvedněte ruku, kdo jste chrudimský. Dá, to je krásné. Takže chrudimští vážení. My jako loutkáři jsme hrozně rádi, že tady už 73 let můžeme přebírat ten loutkářský klíč. Je nám tady dobře, doufám, že nám bude rok od roku krásněji v Chrudimi, která kvete. A za ta léta, co sem jezdím, a to už pár desítek let bude, tak krásně. Když jsem sem jezdil k prababičce, tak to bylo takové strašně ošedlé socialistické město a teď je to krásné královské město, na které můžete být hrdí. Ano, to stojí za potlesk. A my jsme hrdí loutkáři, že tady můžeme být. Snažíme se pro vás dělat co nejzajímavější program, abyste viděli to nejzajímavější z loutkářského světa. Užijte si to s námi, užijte si zítřejší den v ulicích, doufejme, že nám bude pršet jen občas, aby nás to trochu osvěžilo a že se rozezní hudbou a dobrým loutkovým divadlem. Mně nezbývá, než poděkovat městu Chrudim, že nám to umožňuje být, chrudimské besedě, že s námi skvěle spolupořaduje, potom ministerstvu kultury, že nám přispívá, i když bychom jim na dálku mohli říct, že ty miliony, co dostává Bartoška, by se nám taky hodily. Poděkovat Pardubickému kraji a všem, kteří na festival přispívají, včetně vás, že si koupíte vstupenku a přijdete. Věříme, že budete spokojeni a my se sem zase za rok, až to všechno skončí, vrátíme a společně si užijeme loutkové divadlo. Takže loutkovému divadlu po Sokolsku můžeme letos? Na! To nebylo nic moc, jako to bychom ty Sokoly nepřečili. Tak to zkusíme líp. Na! Jo, tak to už by bylo fajn. Tak Sokolové, mějte se krásně, my si užijeme loutek. Děkujeme vám všem, že jste a že chodíte. Díky. Tímto je Chrudim předána do rukou loutkařů a protože uši v rukou mají, tak vás teď budou čekat přímo tady dvě pohádky a pak ještě jedna, která bude na tom hřišti vzadu a budou jí hrát právě ti chůdaři, kteří s vámi šli sem nahoru a je to 100 opic, tak se jmenuje to uskupení a pohádka se bude jmenovat Safra Morte. Takže dvě pohádky tady a poté jedna pohádka ještě na hřišti. Takže krásně se bavte a užijte si celou loutkařskou Chrudim.